Tak krásný večer, nebo den všem. Vítám vás u našeho prvního veřejného vysílání na facebookové stránce Pět pilířů zdraví a YouTube, kde na žádosti vlastně našich členů skupin, že nejdou příspěvky vlastně některé sdílet, a techniky a tak dále směrem ven, protože skupina je uzavřená. Jak zdravé dýchání buď jako Oxygen Advantage, tak skupina Pět pilířů zdraví. Tak odtud můžete, jo? Můžete úplně v pohodě, můžete bez problémů sdílet tak, jak uznáte za vhodné a jakýmkoliv způsobem si dávat možnost toho užívání si vlastní aplikace u sebe, na profilu, takže můžete si tam prostě a jednoduše najít to, co budete potřebovat. Tak, je to poprvé, takže uvidíme, jestli to půjde, jak to vlastně bude celé vypadat a jestli prostě nás třeba Facebooková stránka nesklame, protože tam přes StreamYard vysílám vlastně takto poprvé. No, takže na začátek bych se jenom představil. Jmenuji se Rostislav Václavek, jsem zakladatelem projektu a holistického přístupu k sobě Pět pilířů zdraví. Je to holistický přístup, který je založen na zdravém dýchání, na kontaktu s chladem, na práci s myslí, tedy myšlenkovými vklady, dechovými fúzemi v našem pojetí. A čtvrtý pilíř je fyzické zdraví. A poslední to v kombinaci s fasciálním či, to znamená systémem, který jsem vyvinul a pracuje s fasciemi a s dechem a energií jako takovou. A pátý pilíř je vyváženost, vyvážená strava, takže vlastně celkový přístup k sobě. Dále jsem master instructor systému Oxygen Advantage, což je systém pro funkčního dýchání pro sportovce, prostě lidi aktivní, alpinisty, cyklisty, běžce. Dále instruktor, certifikovaný instruktor metriky Buteyko, což je vlastně metrika zdravého dýchání pro astmatiky, alergiky a lidi dušné, prostě lidi, kteří mají problémy s dechem. No a instruktor dechových fúzí mého vlastního projektu, kdy dechové fúze je pojem, který vlastně jsem vyvinul. Celý koncept dechových fúzí jsem vyvinul a dneska vlastně jednu z šesti dechových fúzí, které vlastně mám, tak zakusíte. A co se týče otužování, tak tam žádné oficiální instruktorské jako věci nejsou a je možno zakusit prostě na individuálních ponorech a to, jak to tak jako prostě bývá, tak bez problémů si to spolu užít. Tak, já se jenom mrknu, jestli nám to jako nějak jako běží nebo neběží a můžeme začít. Tak, mrkneme se na stránku. No. No, a nevím, jestli to tady, já to tady jako nevidím, tak nevím, jestli to vidíte vy, tak mi když tak napište jenom do komentáře, jestli to prostě vidíte, nebo jestli jste to našli, protože já to na stránce nevidím, sám osobně. Nevím proč, ale nevidím to. Tak. Takže jestli mi tam můžete jenom Miro napsat do komentáře, jestli prostě to vidíte, slyšíte, jestli je to prostě v pořádku nebo ne. Bára. Bára píše. Barbora. A Bári, ty jsi prosím tě na YouTube nebo na stránce naší facebookové? Jenom ať vím. Jo, ať to prostě tak nějak si vykutíme a víme, že to nevysíláme prostě jenom tak jako, aby vlastně jako to někdo vůbec viděl, že jo, nebo našel. Jednoduché. Tak mi to tam prosím tě jenom napiš a potom už půjdeme na to. Fajn.
Co se týká toho úvodu, tedy k dechovým fúzím, tak krásná věc se má tak, že dechové fúze fungují v kontextu. Tak, jak vlastně celý ten koncept pěti pilířů zdraví, tak i sám dech, se kterým vlastně pracujeme, pracuju, tak funguje z hlediska chemických reakcí, které vlastně přináší na půdu krásnou, co se týče naší endokrinní soustavy, našich hormonů, ovlivnění vlastně toho, jakým způsobem můžu pracovat vlastně se svým nastavením ve smyslu uklidnění nebo na druhé straně vlastně aktivizace. A to je jenom vlastně pochopení toho, když mám dech ve smyslu nádechu, tedy aktivizuji, tedy stresuji v určité podobě nebo formě, anebo výdechu, kdy vlastně umocňuji relaxaci. A relaxace je základ toho, aby se ve mně mohla zhmotnit pohoda, klid, lad, no stress, takzvaně. A když si to dokážu přivodit sám, tak není nic lepšího. A dechové fúze jsou konceptem, který vlastně propojuje možnosti jednotlivých segmentů dechu, které vlastně se spojují do celku a funkčně vlastně potom pracují s nastavením celého těla a sekundárně vlastně ovlivňují potom ten důsledkový prostor toho těla jako takového. Takže můžeme se tedy pustit do dnešní části, a to je dechová fúze, dechová abeceda. Pravděpodobně si myslím, že došlo k nějakému trablíku na facebookové stránce, protože tam jako není vidět vůbec nic, co se týče vysílání na mobilu mojem, takže já tam jako nevidím a myslím si, že vzhledem k tomu počtu, který tady je a lidí, kteří vlastně jako říkali, že přijdou, kterých je násobně víc, tak je tam prostě pravděpodobně nějaký zadrhal, na který budeme postupně přinášet, teda přicházet, děje se. A tak jako je to poprvé a jak všechny nové věci prostě vznikají, tak nevznikají prostě v ideálních podmínkách a tak to je a je to v pořádku. Jenom informace pro ty, které zajímá to setkání v praxi, jenom ohledně sekundární ještě věci, kterou vlastně řešíme. Ptali jste se tam na seminář ohledně Rusavy, ten už je plný, takže já se omlouvám všem, kteří vlastně chtěli 15. až 17. října vlastně s náma výčet na Rusavu na 3 dny, tam už je to bohužel naplněno, takže se omlouváme, že už nemůžeme vyhovět. Co je ale ještě možné, je druhý termín vlastně v listopadu, kde je ještě posledních 7 míst, kde navíc bude muzikoterapie s Lukášem Albertovičem a najdete to na tady tom odkaze 5pz.cz/Rusava2 a tam je možné se vlastně podívat, co a jak bude. Jo, takže to je jenom pro informaci ohledně toho. A v neděli bych vám ještě chtěl s radostí říct, že vlastně na kongresu inteligentního pohybu v Rožnově, na Rok v Rožnově pod Ražoštěm, se můžeme vidět taky face to face na workshopu Dýchání a imunita, který tam budu mít po Jardovi Duškovi a Honzovi Vojáčkovi v 16.30, takže jste vítáni, prostě přijďte a bude to stát za to, bude tam dechová fúze delta, bude to funkční dýchání oxygen advantage a putejko taktéž, takže se uvidíme s těmi, co přijdete prostě face to face i v Rožnově. Tak. No a dneska dechová fúze, dechová abeceda, která se stává z několika komponentů. První komponent jsou písmena, tedy opravdu abeceda. A druhý komponent je dýchání, tedy nádech a výdech, určitá forma. Třetí komponent jsou ty jednotlivosti u těch nádechů a výdechů, které vlastně si teďka jenom řekneme. No a čtvrté je samozřejmě reálné provedení a to nejdůležitější je, proč se tak děje. To znamená, jaký je důvod vlastně toho, aby se vůbec daná technika dělala. Dechová fúze, dechová abeceda slouží k tomu, aby člověk zrelaxoval
aby se dostal vlastně do úplně jiného nastavení, to znamená, když nemůže usnout. Počítáte ovečky, že jo? No, prostě, nebo máte jiné formy technik. Já mám několik forem vlastně technik toho, jakým způsobem umocnit v sobě parasympatikus, to znamená, jak se naladit do jemného, krásného, relaxačního tónu. No a abeceda dechová má v sobě ještě jedno kouzlo, že vlastně díky tomu, že se vlastně člověk soustředí na ty písmenka, tak může se fokusovat na paměťovou formu, to znamená, je to hodné i pro děti, soustředí se vlastně na abecedu. Od ní má to veškeré ty disharmonie, co se týče nějaké diskoncentrace, protože se vlastně koncentrujete, soustředíte se na tu abecedu, na ten sled. No a díky dechu, který tam vlastně provádíte, tak se nádherným způsobem projevuje ta forma vlastně té chemické reakce, která tam probíhá a kterou jsme si i vysvětlovali dříve u jednotlivých sekcí, které si teďka řekneme. Takže nebudeme používat kromě všech ostatních písmen, písmeno dvojité V, písmeno Z a veškeré háčky, jo, prostě tam nebudou. A u všech písmen, kromě těch, které za chvíli řeknu, se bude používat takzvaný ocean breath, dech oceánu ve smyslu výdechu, kde nádech bude tichý, dlouhý, tak aby vlastně umocnil tu funkčnost toho nádechu ve smyslu protažení té fáze a umocnění vlastně proudu oxidu dusnatého z paranasálních dutin, který pomáhá ve funkčním dýchání nosem. Takže ten nádech bude tichý, pomalý, dlouhý a výdech bude otevřený ústy, takže není to funkční dýchání oxygen advantage ani butejko, je to dechová fúze, která má způsobit vlastně uklidnění, relaxaci. Jo, i u lidí, kteří jsou ve vysokém stresu, u lidí, kteří prostě mají problém s otevřením se, s nějakými prostě bloky, tak tady ta technika je velmi, velmi přínosná, stejně jako u starých lidí, jo, kteří se můžou prostě krásně otevřít i tomu, jakým způsobem vlastně se sebou lze pracovat. Takže nádech a výdech. Nádech a výdech. Do uvolnění. Jo, všechno je to do uvolnění. Co se týká všech písmen, tak to bude takto. A u písmen F, S a X budeme protahovat výdechovou část. Uděláme si zpustit takový jakoby proužek. A budeme syčet vlastně přes ten proužek, protáhneme, umocníme tu relaxační vlastně část, kdy prodloužením výdechu vzniká daleko intenzivnější vlastně forma aktivace parasympatiku, to znamená relaxační části našeho nervového systému. A krásným způsobem vlastně si to posuneme ještě do relaxace dál. Takže u písmena F, S nebo X to bude probíhat takto, takže ten nádech. Nádech bude pořád stejný, hluboký, ale neslyšitelný. Toto je takzvané mindful breathing, to znamená krásná možnost, jak protáhnout parasympatikus. Snižuje se tam aktivita mozku, snižuje se tam srdeční tep a člověk jde krásně do takového plynutí. To bude na těch třech písmenech. No a poslední součást dechové fúze, dechová abeceda, bude na písmenech M, N, O, P, Q, R, kdy u těchto písmen budu omovat. U M a N to bude uzavřené omování, tedy om ve výdechu. Nádech bude pořád stejný. U všech písmenek je nádech prostě dlouhý, tichý, neviditelný, neslyšitelný, ale měním výdechové části. U relaxačních vlastně technik dechových jsou důležité výdechové části, ty prodlužující výdechy. A to omování bude tedy uzavřené u písmena M a N. M
A potom písmen OPQ, u toho R si to už jenom tak jako doťuknu, tu rezonanci na přední části. A tam vlastně to bude otevřené omlání. OPQ. Tímto způsobem se vlastně potom propojí a díky délce té abecedy se vlastně umocní celková reakce celé té dechové fúze a krásným způsobem to přeladí ten organismus do takzvané homeostáze, což je vlastně vnitřní nalazení, rovnováha, proběhne tam spoustu chemických reakcí, kdy třeba u omování vzniká 15-násobné množství produkce oxidu dusnatého z paranasálních dutin a dojde tam vlastně ke změně hormonálního nastavení, to znamená přenastaví se člověk z hlediska endokrinní soustavy a krásným způsobem vlastně si tam najede do nového režimu sebe sama. Tak, takže můžeme započít a můžeme se v klidu usadit, a rovně uvolnit se v klíčku, v ramenou, rozvolnit se v klidu a jednoduše si jenom zvědomit dech na začátek. Tento moment jenom připomenu znovu, co budeme dělat. Tedy u všech písmen bude výdechová část Ocean Breath, kromě písmen F, S a X, kdy budu protahovat vlastně v tom síčení výdech ještě na větší, delší délku, ale ne do stresu, pořád do uklidnění, do sklidnění. A pak u písmen M, N, O, P, Q budeme omovat. Jo? A abecedou logicky půjdeme od písmene A. Takže v tom výdechu budeme nadech pořád neviditelný a výdech bude akorát to budeme dělat samozřejmě pomalej a v jemnosti. Tak, v případě, že je vše jasné, můžeme zahájit. Takže jdeme na to. Začínáme dechovou fúzi, dechová abeceda, která má plně relaxační a koncentrační funkci, sklidnění těla, snížení stresové zátěže, navození spánkového režimu a klidového. Začínáme v této chvíli. Všechno ve volnosti. Písmen F nezapomenu nadechnout.
tak zapomeneme na omluvání. Prodloužím US. S. A ocean breath of the. Poslední cvičení, mindful breath. A dvěr do body. Pár nadechů do nich a jemně. Zavřu si oči na chvíli. Cítím, jak se mi hlava rozvolňuje. Začíná to v čele, je to do hlavu. Nechám to úplně plynout. Otevřu oči. No a můžeme jít do Hajančiho. Děje se. Takže v této formě, samozřejmě já teprve zjistím, jestli to prostě jako někde vůbec bylo vidět, protože je nás tu 10 a vzhledem tomu, že tam jako dávalo vidět asi kolem 100 až 120 lidí, že přijdou, tak se někde evidentně stala chyba, ale to vůbec nevadí, jo, prostě chyba je součástí rozvoje a růstu a patří tam a je to v pořádku, proto prostě ty věci potom můžou být lepší, když se přijde na to, v čem je problém. A každý čtvrtek 19.30 vlastně bude určitá forma sdílení. Sdílení a směrem ven a sdílení ve smyslu aplikace. Takže vždycky to bude buď nějaká dechová technika nebo cvičení. A proto tady někdo píše, Heloš píše, na fotbu vidět nebylo. No jako je tam nějaký trablík. A je otázka prostě, proč to tak je, ale na to přijde, jo, prostě děje se, když tak se tam dá prostě ten záznam z YouTube, ten odkaz a zlídnou si to lidi prostě z záznam, to se prostě jako nic se neděje, nehoří, jo, vidíme se a vidět se budeme xkrát, ty čtvrtky 100%, takže se budu určitě těšit. Vždycky vlastně dám třeba do skupiny nebo na osobní profil vědět, co se vlastně bude dělat, co se bude dít, na jaké téma bude živé vysílání. No a potom se samozřejmě můžeme inspirovat vzájemně. Můžete psát i vy, co byste rádi aplikovali.
protože nepůjde o keci, ale půjde právě o tu praxi a o to, aby jste si to navnímávali na vlastním dechu, mysli i těle a mohli vlastně zkoušet v těch životech svých se postupně dostávat do nových rovin sebe sama a zjištění, co všechno vlastně můžete, jo? To, co všechno je možné. Takže já vám děkuju za dnešní sdílení, za dnešní vlastně prožití dechové fúze, dechová abeceda. No a s některými se budu těšit v neděli v 16.30 na workshopu na Kongresu inteligentního pohybu, workshopu dýchání a imunita, kde se můžeme vidět face to face 16.30 v Rožnově pod Radoštěm. No a kdo vlastně bude ještě chtít, tak je možné, jak jsem říkal na začátku, na tu Rusavu s náma je na Hostinské vrchy do Oneness Center z místa s nádherným geniem Loci na odkaze 5pz.cz/rusava2, kde je posledních 7 místeček. Jo, takže to ještě k tomu. No a to je asi tak jako zhruba dneska vše. Takže mějte krásný večer, nezapomeňte, že radost dělá radost a zase za týden se uvidíme a doufujeme, že už to potom na tom Facebooku nějakým způsobem poběží, nebo přijdeme na to, v čem byla chybička nebo mistake, jak to, že to nevysílám. Jo, Facebook je prostě nevyspytatelný. Víme to všichni, no takže prostě děje se. Nic se neděje. Mějte se krásně.